Halo, halo. Máme koťata. Halo. Jo. Halo. Máme. Jdeš ke mně? Jo? Halo. Co si mi Nemáš telefonovala? videokameru, víš to, Pavle? Mám, když dáš na foťák, tak si můžeš vybrat, Halo, jestli halo. zapneš jako foťák, anebo jako Halo. natáčení. Halo, kdo tam je? Kdo tam je? Kdo tam je? Halo. Halo, máte všechno? Kecá. Halo. To má dlouhý hovor teda. Zase nedoplatí žolka. Halo, halo. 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 Kaťata máte? Máte kaťata? Jo? Oh. Halo, halo. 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 Halo, jste tam furt, slečno Šindelková? Halo. Halo. Žena telefonuje. Jo, ježišimarja. Halo. Kačenka taky telefonuje. Halo. Zavolej jim, Kačenko. Zavolej. Halo, co tam máte? Táta, dobře. Halo, máte kaťata? Pápa. Ty máváš telefonem, pápa. Už nevoláme, už jsme dovolali. Toho nechytala. Ano, děda, tady je děda. Ano, už se řídíme. Halo. Dědo, máme tě na drátě? Ano. Ahoj, dědo. Ty tam opravdu jsi? Halo, jak se máš? Dobře se máš, jo? Tak já ti předám Kačenku, jo? Papa. Papa. Ty jsi to šikovně přendala, ty už bys mohla zamávat, ne?